Tento měsíc se koná již 9. ročník tradiční kampaně Suchej únor, která pomáhá široké veřejnosti prověřit vztah k alkoholu a změnit zaběhlé návyky. Pravidla jsou jednoduchá, celý únor ani kapku alkoholu. Spolupráci napříč republikou opět zastřešilo Sdružení dopravních podniků České republiky. Zapojen je tak i dopravní podnik města Hradce Králové. Dopravní podnik města Hradce Králové tuto akci podpoří letáky, které bude mít v autobusech, a samozřejmě tím, že chceme zvýšit tyto procento dospělých, které se k této akci připojí, což v loňském roce bylo zhruba 9%, tak aby se to i zvýšilo. Suchej únor umožňuje účastníkům dát si na jeden měsíc od alkoholu odstup. Díky tomu mohou poznat, jak moc své pití ovládají a jak moc alkohol ovládá je. Zeptáme se ještě jednou, nějaký alkohol před jízdou? Ano. Byl alkohol, jo? Kolik jste toho vypil? Vodečku. Vodečku. Tak provedeme dechovou zkoušku, pane řidiči, ano? Pane řidiči, vy jste nadýchal 3,42 promile alkoholu v dechu. Zdravím. Vidím, jste řidič. Bol jsem. Už asi nebudem. Účastníci kampaně se mohou registrovat k výzvě na stránkách www.suchejunor.cz.